Jan Denemark, přednes za prohranou sázku. Jan Denemark klesl. O, file, drahý file, kam si to jen klesl? Nejdřív tučňák, nyní kojot, moc si toho snesl. Dříve viny, dneska prohry, nejsi jako dřív. Z vrcholu hned do pouště, hned nebude líp. Zatímco ti v minulosti, tvá korpulentní postava dovolila sázet góly, dnes je to jen představa. Dnes už spíš ten donut s burgerem, k tomu slunce chill a drink. S láskou však vzpomínat budem, navždy tvůj icing. Tímhle se musíš narodit, vole. Phil Kessel! Čau, jsem Danny. Čau, jsem Siki. Dneska se podíváme ve speciálním videu na to, který hráči mají v NHL ty nejlepší kontrakty. Hele, rozradil jsem kluky, vybral jsem jich 7, ale vzhledem k tomu, že na prvním místě jsou fakt dva štírci, jejich smlouva je dost jako topová, vzhledem k tomu, jaký výkony předvádějí, dovolil jsem si hrát teda oba na první příčku. Ok, takže máme 7 kluků, že z příček. Tak počkej, jak se vám zkusu jmenovat 7 hráčů. Ne, to ne, no to kašlem, to by všechno prozradil. To tak prozradil. Koho jsem dal na 7. místo, jakoby. Tak to netuším. Vím, koho jsem dal na první dvě, ale nevím, koho jsem dal na 7. místo. Edmonton, tak Zach Kassian. Pojď dál. Tak Mikko Koskinen. Tak do třetice? Leon Draisaitl. Dámy a pánové, 7. nejlepší smlouva v NHL patří Leon Draisaitlovi. A jaký klasický čísla na začátek, je mu 25, bere 8,5 milionů, ještě je bude brát 5 let, no a v loňský sezóně, jak všichni dobře víme, bodově explodoval, protože si připsal 110 kanadských bodů. Čili v podstatě totálně ovládnul veškerý individuální statistiky, kromě samozřejmě střelců, ale 110 bodů v té sezóně, která byla dost zkrácená, byl neuvěřitelný počin. No a i přesto, že ten kontrakt při jeho podpisu mnozí nazývali, že to je úlet, že je přeplacený, že to nezaslouží, tak dneska z dnešního pohledu se ukazuje, že naopak je to jedna z nejvýhodnějších smluv z hlediska klubu. Že opravdu 8,5 milionů není málo, že když máš nejproduktivnějšího hráče v lize, tak je to málo. Jsem právě chtěl doplnit, no, že v roce 2017 v létě, když to podepisoval, tak se na tu smlouvu hnedka objevila velká vlna kritiky. Protože on to podepisoval hnedka po svém nováčkovském kontraktu a byla to první z těch vycházejících hvězd, která podepsala takhle lukrativní kontrakt, když nepočítáme franchise playery, po kterém se, a o Draisaitlovi se nevědělo v tu chvilku, když podepisoval, nebo nekoukalo se na něj jako na franchise playera. Pokud se nebylo, to myslím si, že ne, byl to určitě ten hráč, který otevřel dveře těm takovému tomu zvýšení té částky, za kterou podepisovali ostatní chránění volní hráči. Jo. Přesně tak. A z toho potom profitovali Marner, Nylander, Point a tak dále. No, protože, no ale to samozřejmě to jsme věděli, že to je franchise player. Takže toho bych právě řadil spíš do kategorie Eichel, McDavid, Matthewse, no. Ale jako to byla hlavní hvězda týmu, ale Draisaitl, že od druhý housle za McDavidem. Kajusa, udělal jsem chybu. V pořádku, ale jako fakt se na to nekoukalo moc dobře na tu smlouvu, ale teďka zpětně to musíme hodnotit jako výborný kontrakt a vůbec bych se nadíval, kdyby ho zařadil klidně vejš než na 6. místo teda. No, tak to se těším. Jakoby 7. no. Jakoby 7. Co tam jako topky ještě. Takže máme, nemáme druhý místo. Máme dvě první a potom třetí. Jo, no. Je to tak. To první se opravdu nedají rozlišit. Jo, jasně. Rozumím. Tak trochu tušíš, vej? Tuším. A vy taky tušíte. Ale netuším teda, který jsou ty třetí až 6. místo. Jdem dál. Co se 6. místa týče, nedělal bych se, kdyby jsme se, samozřejmě, když vím, co je na děleném prvním místě, tam typu ty dva playery, ale jak jsem říkal, od toho 3. do 6. místa je mi to tak jako záhadou, jak to se řadil. Ale typu si, že v tom žebříčku zavítáme do Vegas, jo. Ale není ještě brzo teďka na 6. místě na brzo, Vegas? Je brzo. A jaký tým? Pens. Pens? Ty brďo, útok? Útok? Jo. Tak to už typu, jasný, typu, říkali jsme v Icing GM, že Sidney Crosby má pořád samozřejmě jako hlavní kontrakt, tento ale tento není. Tak to mě napadá snad jenom Jake? Ty asi, když jsi neuvěřitelný expert NHL. Samozřejmě můžeme tomu lidi hrát, že už to víš a máme to připravený, ale nevíme. Trasiky to neví fakt tu chvíli, takže opravdu klubou dolů to neskutečně nabifilovaný štírek. Jake Gensel, dámy a pánové, zase nějaký čistíčka,
26 let, 6 milionů dolarů ještě na 4 roky. A asi úplně nelze počítat jeho poslední sezónu, vzhledem k tomu, že kvůli zranění odehrál jenom 39 zápasů. Ale tu sezónu předtím už se etabloval v té kolonce 40 gólových střelců a ukazuje, že to je prostě jako elitní forward, to je elitní hráč do prvního útoku, schopný zahrát první přesilovkový formaci v první lajně a tak dál. Jasně, může se samozřejmě říkat, on byl jeden z těch dvou hráčů, který v průběhu cest za Stanley Cupama vyrostli vedle Sidneyho Crosbyho. Já jsem ho vnímal, takže on a Connor Sheary z ničeho nic vylítli do sestavy Penguins. Ale, jak všichni víme, Connor Sheary se dneska jako nedostane na hřiště v sestavě Washingtonu, zatímco Jay Gensel je prostě hvězdou. Jsem dal takovou trošku fotbalovou vsuvku, se neříká moc na hřiště. Já jsem na hřiště? Řekl jsem na hřiště, no. Hele, ale já se vůbec nadějím. Já jsem dneska hrál, jako. Mě to tam taky kolikrát, jakoby vlítne. Prostě na hřiště, ale no, takže... asi se to nepoužívá moc, co? Ne, sorry. Je to škoda, to jo? Je to škoda. Na kluziště se nedostane jako na hřiště. Ale udělal jsem další chybu. To je chyb dneska. To je chyb dneska. Každopádně, je to Jay Gensel, no souhlasím s tím tím jménem. Jako, že navíc je mu 26 a ještě 4 roky bude brát 6 milionů, takže to je paráda. Hele, určitě tu smlouvu a souhlasím s tím, že to je super smlouva. Myslím si, že to není tak fantastická smlouva jako Leon Draisaitl. Že bejš Leon. Že Leona bych asi dal do kolonky lepší smlouva než Jay Gensel. 8,5 milionu zase, no. Ale trošku jiný. Jasně. Trošku jiný hráč. No, jako, jasně. Minulá sezóna určitě, ale zase minulá sezóna je až ta, kde Leon byl už sezónu předtím, jakoby libovej. Mm. Teďka taky. Gensel byl zraněný minulý ročník a myslím si, že ze svý jako kvality 40-gólovýho snajpera nic nestratil. A 40-gólovýho hráče za 6 milionů. To je dobrý. To nemá moc tým. To je dobrý. Pokud se nepletu, tak to byl jeden z těch hráčů, který, no určitě gola ve svém prvním zápase. A teďka to nepodávám jako 100% informace, ale třeba tak na 80% si jsem jistý, že to byl jeden z těch hráčů, kterým se podobně jako Mario Lemieuxovi podařilo dát gola hnedka z první střely. Nepotvrdím, ani nevrátím. Nevím. Ale vy nám to možná potvrďte v komentářích, pokud víte. Hashtag ano, hashtag ne. jdem dál. A pátý flag, jdeme do tvýho vlastně milovanýho manšaftu. Tak tam je takový smluv jako fantastický. Tak který podle tebe jsou ten nejlepší? Já bych řekl, že úplně nejlepší smlouvu má Kučerov. No, tak ten to není. Ale ten má rozhodně nejlepší smlouvu. A potom bych řekl asi... To jsem zvažoval pro tenhle ten list. Kučerova? Hmm. To si myslím, že je fér ho minimálně zvážit. A... Já nevím, Braden Point, jako to je Pointa jsem zvažoval, fantazie, ale jenom na 2 roky. Přesně. No já nevím, no. No z hlediska jako dlouhodobý výkonnosti, toho, jak ještě na dlouho bude podepsaný, z hlediska i toho, jako, jaký význam pro tým má, což jsme v posledním roce jako, jednoznačně. Jako byli svědky toho, co všechno je schopný pro Tampu udělat, mm-hmm. Tak Viktor, no. Viktor Hedman, 30 let, 7,875 milionů dolarů ještě na 5 let. Tíž do 35 je za tuhletu sumu v Tampě zavázaný, což je prostě pecka. A zvlášť, když se to porovná což s těma... Což je pecka, s Weberem třeba. Myslím jako s tím věkem. Jasně, s Weberem, ale myslím prostě s těma kontraktama, co podepisovali obránci, který jsou horší než Hedman, který podepisovali v posledních 2-3 letech. Carlson, co podepisoval, Dalty, co podepisoval. Jozy jako si odehraje tu... A dostal 9,5 milionů. Tak Carlson si taky víš co. Jako jasně, ale dostal víc peněz prostě. Spíš Doughtyho a Carlsona, který dostali jakoby fakt na dlouho tu smlouvu. Ty jsi myslel tohohle Carlsona. Erika Carlson. Jsem říkal, že Carlson, John Carlson jako top back, tak ten jako, jasně, ale dostali víc peněz. Všichni mají víc než Hedman, no. Je to tak? A Hedman pod 8 milionů, jako to je, jako kdyby podepisoval dneska, tak to je určitě smlouva, která by atakovala hranici 10 milionů. Určitě, bez debat. Jako, i s tím srovnáním, když si můžeme porovnat, že ano, Alex Pietrangelo podepsal ve Vegas za 8,8 milionů dolarů, což je furt o prostě milion víc, než má v tuto chvíli Viktor Hedman. I ten jejich věk je stejnej, tam se musel upsat, že ho na 7 let. Přesně, to je to, co bych chtěl vyzvihnout tady u té smlouvy, protože Viktorovi Hedmanovi je teďka 30 let. Jo. A ta smlouva je ještě na dalších 5 sezon. 5 sezon to znamená, že ta smlouva skončí, když mu bude 35. Takže už se tam dá se předpokládat, že se ta smlouva nedostane do takových těch osudových let, kdy prostě ty generální manažeři dávají ty smlouvy těm,
těm nejlepším free agents s tím, že platí za ty 2-3 roky, který budou na hrozný. Konci kontraktu budou hrozný a vědějí o tom. A to tady by se u té smlouvy Viktora Hodmana nemělo stát. Ryan Sutter mě napadá. Jeho smlouva do 2,40 Minnesota. No tak to snad patří do jiného dílu. To patří do jiný soudek. Tak jdem dál. Viktor Hodman naprosto zaslouženě. A teď se dostáváme do manšaftu, který už tady zmínil, takže budeš vědět. Tak si ho vyhlaš klidně Vegas a tam jsou za mě čtvrtým místě jakoby. Tam jsou za mě dva frajeři, který by se dali zvažovat. Tím prvním je Wilda Carlson. No. A to vzhledem k té dílce toho kontraktu. No. Že podepsali po sezóně, kdy byl fantastický na 8 let, 5 milionů ročně, ale řeknu Shea Theodore. Řekneš správně Shea Theodore, ale jakože Wilda Carlson tam nemůže být vzhledem k tomu, že prostě v potaz, ať chceme nebo ne, a nejsme to jenom my, ale myslím, že veškerý samozřejmě, že žebříčky, experti a tak dál, jako neberou v potaz, co se dělo třeba 2 roky zpátky, že jo? Jsi prostě ovlivněný aktuálním děním, tím nejvíc, co se děje teďka. Tudíž Williama Carlsona tam ani nemůže jakoby zvažovat, protože jeho výsledky až zdaleka nedosahujou těch hráčů, který jsme tady zmínili. Takže dá se říct, že odpovídají, obzvlášť v dnešním koronavirovém marketu, odpovídají víceméně výkonům Carlsona. Ale Theodore. Shea Theodore, 25 let, což je prostě pecka. A tu smlouvu má na 5 let na 5,2 milionu. A přátelé, v minulý sezóně udělal 13 plus 33, 46 bodů. Prostě byl elitní obránce, samozřejmě teďka přišel Pietrangelo, takže se dá očekávat, že jeho význam pro ten tým jako půjde níž, než byl tomu jako zvyklej. To jako uvidíme. Dá se to očekávat, pokud se tak stane, nikoho to asi nepřekvapí, pokud ne, tak to jenom ukáže na Theodorovu velikost a hlavně na to, jak excelentní kontrakt má z hlediska Vegas. Že 5,2 milionů ještě na 5 let za takovýhleho obránce. Co to je post, jako elitní obránce je pozice, kterou většina týmu, když obsadí, tak ty peníze, ty hráči berou, jak jsme tady právě vyjmenovali, Erik Karlsson, jo, Pietrangelo, který ho vlastně jakoby přivedli, ať by v uvozovkách nemuseli. John Karlsson, Romagnosi, ty všichni berou 9, 10, 8 milionů dolarů. A tady máte Theodora, který je schopný hrát tu pozici rozehrávač na přesilovce prvního bránce a bere 5,2. Top. Fantazie. Nesouhlasím s tím asi, že by se jeho pozice v týmu měla nějak změnit. Spíš bych řekl, že třeba kdyby se zranil, tak to pro Vegas nebude takový problém, protože si pomůžou Pietrangelo. Čas mu ukradnu. Čas se mu zkrátí určitě, podle mě. Možná, ale tak to není na škodu, si myslím. Jakože proč by měl hrát základní části takový minuty, když to nebude potřeba? Ale myslím si, že ten jeho význam pro ten tým je opravdu, opravdu velký, nehledě na příchod Pietrangela. A s tím, jak on hrál v postseason a s tím, jak začal letošní sezónu, tak v tomhletom žebříčku naprosto zaslouženě. Já jsem si ho už vyloženě jsem si ho do hledáčku dal v loňské sezóně, kdy podle mě byl jedním z těch opomenutých kandidátů na Norrisovu trofej. Protože hrál na tak vysoký úrovni, nejenom co se té ofenzivní produkce týče, ale i hry dozadu, že to bylo opravdu, opravdu úžasný z jeho strany. Což mě teda jako přivádí na jednu myšlenku, jestli ta doba už je trochu pryč, 2014, 2015, 2012, 2013 prostě vládnul Erik Karlsson především ofenzivním produkcí, prostě stroje jak blázen na body, ale teďka už v San Jose vidíme, že defenzivně je to šílený, že prostě do obrany to není dobrý. Nej. Takže právě daleko větší z mýho pohledu správně kredit dostávají obránci, který jsou schopní dělat mraky bodů a navíc jsou schopní bránit za dva, když to tak řeknu. Což třeba loňskou sezónu Romagnosi dokázal. Jasně. Proto dostal Norris trofej, nám s tím jediný problém, že jí dostal, že jo. Hedman, to samý, playoff. A Shea Theodore je tohle ten typ beka. Uh-huh. Jakože absolutní obraná elita. Jo. Ale Erik Karlsson zase to asi bychom nechtěli, že on v tom svým prime před zraněním, tak to byl taky jakoby vysoce kvalitní obránce. Nejenom co se tý ofenzivy týče, ale i dozadu, ale teďka prostě po těch operacích. A je to slabý místo. Je to určitě to jeho slabina, no. Ale já souhlasím, že Theodore naprosto komplexní back, v takhle mladém věku je to hodně unikátní. A co se tý oboustrannosti týče, tak si myslím, že jeho konkurentem v tomhletom mladém věku bude třeba, neřekl bych ani Makar nebo Hughes, protože to jsou přeci jenom jako ještě lepší obránci směrem dopředu, ale v téhletý komplexnosti tak si myslím, že Miro Heiskanen může mít podobný potenciál jako Shea Theodore, možná ještě vyšší. Co Dalin? Dalin, tam zatím asi se to kladivo ještě neodkleplo, kladivo soudu. To už čeká dlouho ve vzduchu. Čeká dlouho a je to pořád, to hodně roztřesený. Je to pořád nejmladší obránce z těch pěti, co jsem jmenoval. Moje no chyba. Sakra. Tak to byla chyba. To byla chyba.
Dále jen pořád nejmladší obránce z těch, asi co jsem jmenoval, ale taky to bude, myslím si, že vysoce kvalitní back. I co se té hry dozadu týče, tam asi nemám strach a on až, přece jenom je jim pořád 20. Teodorově je 25 a těch 5 let vývoje, to si myslím, že bude ještě lepší obránce teda. Jdeme na bednu. Jsme už na trojce? Zkus, tak když jsme to teďka vystřídali a ty víš, který jsou ty první dva, tak hele, je tam jedno jméno. Zatím jsme tady měli moc málo Bostonu. Měli jsme tady moc málo Bostonu a Boston je tým, kam se na dobrý kontrakty určitě vyplatí podívat. Dá se jít podívat do muzea, no. A jsou tam dva hráči, který určitě si zasloužejí být v tomhletom žebříčku. A jelikož... Ten jeden je první. Ten jeden je dobře, tak ten je první, tak v tom případě řeknu, že teďka jako je jasný, že v českém rybníčku nemůžeme zvolit pod toho, kdo je první, nikoho jiného než Breda Marchanda. Krisu, je to tak. Brad, třetí místečko, bronziáda, i přesto, že je mu už 32, tak furt má kontrakt na 6,13 milionů na dalších 5 let, takže do 37. U něj a jeho stylu hry a vlastně tý jeho vášně ke hře se nedá úplně očekávat, že by s tímhletím přibývajícím věkem ta hra šla nějak jako do kytek. Naopak on dozrál jako víno. Naopak on dozrál jako víno. 87 bodů v minulý, to nebudu rozebírat, jako už několik posledních třeba 5-6 sezon patří mezi top 5 křídel v lize. Paradoxně od příchodu Davida Pastrňáka do ligy se začal zvedat, takže to by mohlo podpořit tu ten narrativ. To možná on už jako přebíral roli od toho Stanley Cupu 2.11, ale je pravda, že bodově explodoval na tu top úroveň příchodem Pasty. Čím jsem jenom chtěl podpořit ten narrativ, že to není tak, že by... Ten narrativ, no to mě někdo upozornil v komentáři. Cením. Ty možná jsi mi to říkal. Ne, já jsem neříkal narrativ. Tak někdo mi říkal, že já jsem říkal ta narrativa. Je takhle. Já ty jsi toto slovo chtěl použít předtím. A to jsem používal i předtím, někdo v... ale používal jsem ho ve špatném rodě. No tak já mám pozor, jestli ti někdo opravoval, jsem to možná byl já. No možná. Já chci být jakoby ten fairway týpek, který ti prostě jakoby posune dál a v komentech dostanu hejt. Jako neopravuj ho, kurva. Dostanu vždycky tady tohle ten hejt. Sorry, kam. Ne, tady dáčíš na mikrofon, tíhle už tudy ne, tuhle tu cestu, tak já se zase stahuju do svý kulity. Dobrý, pokračuj. My tam prostě jsme PG pořad. Je pro děti. PG8. PG, i pro děti. abych to dokončil, takže ten narrativ, že Pastrňák je dobrý jenom kvůli tomu, že je v lajně s Bergeronem a Marchandem, tak si myslím, že to úplně nedokresluje realitu. A naopak ty číselný argumenty podporují to, že co se Bergerona týče, tak ten byl elitní už předtím samozřejmě, ale Marchand tu svoji bodovou produkci zvýšil až právě s příchodem Pastrňáka do ligy. Což ukazuje hodně i tato sezóna, kdy absence Pasty ukazuje, jak nejenom důležitý, tak všichni že víme, že je klíčový a tak dále, ale že dělá lepšíma hráčima i tyhle trva bombardáky okolo sebe. A jako hodně. No a abych teda jako u Bostonu zůstanem a přidáme tam ještě jednoho hráče. Tak pojďme. První a druhý místo, jak jsem říkal, vyhlášujem současně, protože Překy se nemohl rozhodnout, která z těch jak nemohl lepší. Rozhodnout, já jsem se mohl rozhodnout. Já jsem se nemohl rozhodnout. Ty to myslíš tak, že já jsem se nemohl rozhodnout, jakože jsi mi nedal na výběr. Když jsme se o tom bavili, jak se Překy vůbec nemohl rozhodnout. A já jsem se taky nemohl rozhodnout. Každopádně trochu jsme jako lobovali při této diskuzi, kterou jsme vedli za svého koníka. A nakonec jsme si řekli, že nejlepší to asi bude jako vzít takhle. Takže... Pojď to vyhlásit, já ti to nechám. Takže zůstaneme v Bostonu? Zůstaneme v Bostonu, no. Ne. Jak jedna smlouva je prostě Pasty. David Pastrňák má z mýho pohledu nejlepší smlouvu v NHL z hlediska prostě pro ten klub. Samozřejmě ne spolu do hráče, ale pro ten klub. 24 let, 6,6 milionů dolarů a ještě na 3 roky. Takže do 27 ta smlouva potrvá. Bo jeho minulých nebo loňských číslech ani netřeba mluvit, protože vyhrál Krále střelců a to za 6,6 milionů prostě chceš takovýhle bombardér. No a tom druhý míst, nebo ten druhý hráč. A ještě zůstaňme u Pasty. Na kolik let ještě máš smlouvu? Na 3. To znamená, že bude podepisovat ve svých 27, jak jsi říkal. Kam se to vyšplhá ta smlouva? No, dejte nám vědět vy do komentářů. To by mohli. To by mohli. Svůj odhad. Asi nepochybujem, že to bude smlouva na 8 let. Pokud by neměl přestupovat, ale to úplně bych netipoval.
No, těžký říct, protože za ty 3 roky se v Bostonu budou dít obrovský věci vzhledem k tomu, že současný jejich top jádro bude mimo hru, že jo. Krejčí s Raskem, s Bergeronem a s velkou pravděpodobností i s Marchandem budou výkonnosti jako ne na tom levelu, jakým jsou dneska. Což bude hrát velkou, velkou roli. A Pasta bude moct jít jakoby do zaječích, no. Bude, ale... Jako bude, to neříkám, že to je pravděpodobná variant, ale bude moc vzít. Ale to asi teďka neřešme, prostě do jakých výšin se tady ta smlouva vešplhá. Tak jestli zůstane na tomhletom levelu, tak jako se bavíme o desítkách, no. To se asi bavíme o desítce možná. Jako tam bych se nebál atakovat třeba McDavidův kontrakt. Kamo, druhá věc je, že když se do té doby neposune strop, tak taky se může bavit o 8, takže nevím, no, jako, jasně, to je úlet, to byl extrém. Ale okolo potom 9, 10, 11. A věř, spíš jakoby úroveň Panarina, no. Že to je přes 11 milionů, asi si myslím, že se pasta dostane, no. Proč ne? Což by z něj mělo udělat, nejlíp placenýho českého sportovce. Protože teďka to je, když takhle odbočím, tak teďka to je Tomáš Satoranský, který hraje basket za Chicago Bulls, který podepsal 10-milionový kontrakt na 3 roky, takže 10 milionů ročně. Ale Pasta si myslím, že tady tu hranici zlomí. Což by dávalo jedině smysl k tomu, jaký výkony předvádí. Rozhodně. No a ten poslední? Asi Nathan McKinnon. To se nepěj ty, já jsem dělal otázku, bráško. Nathan McKinnon, jako jednoznačně. Čísla, viď? Dobrý. 25 bodů. 25 bodů. To má ale ve 3 zápasech, ne? Ne, to si říkal podle mě 25 bodů, kolik měl bodů v loňském playoff? Když mi bylo 12 možná. 25 let, 6,3 milionů. Tady je ten rozdíl, protože on má smlouvu na stejně dlouhou dobu jako Pasta, ale bere ještě o 360 000 míň, což je úlet, jo. A samozřejmě v loňský sezóně měl 2 kanadské body míň, menší střelec, větší tvůrce, ale jako význam pro tým podobnej hráč, který prostě je totálním favoritem na Hart Trophy z hlediska celotekového prostě pohledu. Špička, absolutní špička za 6,3 milionu, no, tak byl bych hřích takovýhle kontrakt tady nezmínit. A tady se Sakikovi může lehko spát, no, protože když dokážeš tady tohohle hráče podepsat, pokud se teda nepletu, ale myslím si, že podepisoval Sakik, to by byl zkrát, kdyby to tak nebylo, ale určitě jo. A jako tam mu trošku nahrálo do karet, že McKinnon nevlídnul do té ligy takovým způsobem jako třeba Matthews nebo McDavid, že ten jeho rozjezd byl trošku pomalejší, ale o to líp ta smlouva teďka vypadá, protože opravdu ještě na 3 roky za 6,3 milionů ročně mít tak hráče tohle formátu. Podle mě druhý nejlepší hráč v lize po McDavidovi, ale zároveň bych se nebál tvrdit, že ten rozdíl mezi McKinnonem a McDavidem je menší než rozdíl mezi McKinnonem a jakýmkoliv dalším hráčem. Ještě jednou a líp mi to vysvětli. Že ten výkonnostní rozdíl, nebo když se bavíme o žebříčku nejlepších hráčů, tak na prvním místě máme McDavida, na druhém McKinnona a na třetím kohokoliv jinýho, to je jedno. Ať už tam někdo má Crosbyho, někdo Kučerova, někdo Panarina, Pastrňáka, to je víceméně jedno. Tak říkám, že ten rozdíl mezi prvním a druhým místem, teda mezi McDavidem a McKinnonem, je menší než rozdíl mezi druhým a třetím místem. Ne. Myslím, že jo. A jsou názory kolem ligy, obzvlášť po loňském playoffu, že McKinnon je skutečně ten nejlepší hráč v lize letos. Nebo ne letos, prostě v tuhletu chvilku. Protože... Come on. No já ten názor nemám. Come on. Ale ta jeho komplexnost je na Come vyšší on. Úrovni. Ne, ta jeho komplexnost je skutečně na vyšší úrovni než komplexnost McDavida. Come on. Je to pravda. Hele, ale jako je dobře tady takovýhle názor zazněl, protože i já jsem ho zaznamenal. Moje reakce byla dost podobná jako tady v tomhle videu, jakože sorry, ale ne. Ale souhlasím s tím, že McKinnon se společně s některými dalšími křídlama dělí v pozici druhého nejlepšího hráče ligy. Nemyslím si... Společně s Kučerovem. S Kučerovem. S Pastrňákem. A... Já bych měl hodně velký
asi i Bradmana bych do tohohle zařadil, no, do té diskuze. Říká Bradmana, tak myslíš Panarina. Panarina. Že to jsou prostě hráči, kteří jsou, mají jednu společnou vlastnost, která mi přijde, samozřejmě McDavid, ale ještě o level větš, ale tady, že prostě, měl to třeba, to už je jako velká minulost, ale když se podíváte na některý videa třeba Pavla Bureho, tak to je hráč, který když vzal puk, to má třeba McKinnon a našlápne, tak prostě vy nevědomky vstáváte jako z gauče, ze židle, kdekoliv sedíte, prostě jako vstáváte, protože vás jako přitahuje to umění, co ten Fred na tom ledě dělá. To je tak dechberoucí, že prostě neuvěřitelný. Třeba pasta. Takže vstáváš a šaháš po defibrilátoru. No, tak nějak no. Pasta tohle to nemá. Ten nemá takovou tu, jakože by prostě nakopnul, ale zase na druhou stranu, tento má, když dostane na levý straně a v přesilovce ten puk, tak ví, že nějakou kulišárnu vymyslí. Takže tě jako baví sledovat sám to. Pan Rin má docela to samý. No a Kůč z těch hráčů bych řekl asi nejmín teda. Jasně vyhrál Stanley Cup, ale možná to je tím, že prostě mě baví na něj méně koukat, než třeba na Panarina s Pastrňákem a McKinnonem samozřejmě. Asi tohle hodnotím podle toho, jak mě na něj baví jako se dívat, no. Ale samozřejmě... No, pokud to hodnotíš takhle, že Kučerov má menší repertoár těch kulišáren, případně... To ne, spíš, že to je méně takový jako... Tak si myslím, že by si s ním vzpomenul vždycky na Holtbyho. Víš, co myslím? Takovou tu naznačovačku... Holbiču měl? Jak, že prostě, tak že prostě se bez toho, aniž by se dotknul po kotouče, dostal do branky. No jasně, vím, co myslíš přesně. Myslím jenom o tom, jak moc jako tě prostě úplně vtáhnou tím. Tak takhle jsem to nepopisal. Ale stále jsem s tím, že McKinnon je určitě na druhém místě. Tam jako okay, tím nemám jediný problém. Pojďme aktuálně ještě trošku. Pojďme. To můžeme zareagovat, ne? Chceš zareagovat? Měli jsme komentáře, ať jako jdeme aktuálnějš. My se snažíme. My děláme všechno, co tady, vidíte, tady nesvítí světlo, ani my točíme po tmě, po nocích. Prostě to je nejaktuálnější, co zvládáme ze současných kapacit. Jo no, my úplně necháme. Potřebujeme studio, podle mě. No, my potřebujeme studio. Potřebujeme studio jak sůl. A my hlavně potřebujeme, jako nedáme možnosti tu chvíli a asi ani jako úplně v dohledný době nějakého mediálního domu, který byste lidi mohli jako smíš soustředit jenom na to, že budou dávat novinky z tohohle světa, i kdybychom si to strašně moc přáli, že by tohle byla jako náplň našeho času. Ale k tomu, aby se ta rychlost a aktuálnost ještě zvýšila. Potřebujeme studio! Tak potřebujeme studio, dámy a pánové. Viděl jsi tu pohádku? Absolutní jako krok číslo jedna. Viděl jsi tu pohádku? Já se připravím, pojď. Pojď to bude tentokrát. Pojď, no, zadavej. Sůl nad zlato. Viděl jsi to? Viděl, no. To já nechci říct žádný vtip, já jsem tam studil tu pohádku. Viděl. Sůl nad zlato. Viděl. Jak tady říkám, že potřebujeme video jako sůl, tak to je právě jakoby, co se říká potřebujeme to... studio jako sůl. No, jasně. A pak to video. Že to já jenom vysvětlu, odkud pochází to přirovnání jako sůl, víš, že to je jako fakt důležitý, že ho potřebujeme. Chápeš to? Já to jako beru, no. Vy to taky chápete? Přišel nějaký top tvůj fórek a nepřišel, ty jo. Nepřišel, vy? Nepřišel. Takže vás mám prostě na drátkách. No. Dámy a pánové, k tomu, aby to studio a tudíž i něco, co teďka potřebujeme jako sůl, studio. Stalo realitou. Studio? Jsem řekl video zase? Ne. Studio, aby se studio stalo realitou. Něco, co potřebujeme jako sůl? Tak já říkám studio potřebujeme jako sůl. Studio potřebujeme jako sůl a k tomu, aby jsme ho získali, potřebujeme vaši pomoc. Potřebujeme, abyste se podívali na Patreon, odkaz máte v popisku tohohle videa. A jako můžeme jenom, jediný, co můžeme udělat, poprosit vás o pomoc v tom, aby jsme ho prostě získali. Pojďme aktuálnější.